večer vám všem tady v kavárně Falk v Brně. My jsme moc rádi, že jsme se na další díl Skautské vize mohli vypravit sem za vámi. Mé jméno je Miloš Říha Šípek, jsem člen týmu projektu Skautské staletí, který možná někteří z vás znáte. A tady ten cyklus povídání s různými osobnostmi společenského i skautského života se odehrával právě v rámci tohoto projektu. A my jsme moc rádi, že dnes naše pozvání přijal náš dnešní host, člověk, kterého myslím tady v Brně moc nemusím představovat. On se bál, že se tady spotkáme v 10 lidech, tak jsem rád, že jsme tohle svého obavu nenaplnili. Je to člověk, jehož jméno je doslova obtěžkán mnoha akademickými tituly. A je vedoucím střediska v Bludově, vůdcem jesenické lesní školy a také, pokud se nepletu, vedoucí katedry politologie na Masarykově univerzitě, Stanislav Balík Ježek. Dobrý večer. Já ten dnešní rozhovor načnu, ale už se neváhejte si připravit na Ježka nějaké otázky zvídavé a už se dostane i na vás, ale já bych se nějak trochu na začátek podržel toho, co jsem zmínil, si vedoucí katedry politologie. Ježku, jak vypadá takový obyčejný den vedoucí katedry politologie? Těžko říct, co je obyčejný den, protože ta činnost na vysoké škole a v dalších oblastech, kde působím, je taková mnohotvárná. To mě na ní hodně těší, že to není tak, že přijdu do práce a každý den ten rituál je stejný. Takže ale pokud bych to měl nějak zprůměrovat, tak určitě k té činnosti patří běžná nějaká normální administrativa, ani ne tak papírová, jako spíš počítačová, schvalování cesťáků a schvalování nějakých účetních dokladů a tak dál, což prolíná tím, že to je elektronicky průběhem celého dne a není to nikam soustředěný. Pak tam určitě spadá nějaké přemýšlení nad, nebo nějaké řešení konkrétních studijních problémů, když se studenti obrátí, že v tom kurzu je ten problém, anebo i zjišťování toho, že v nějakém kurzu je problém, protože já nechci být ten, který reaguje až ex post, ale rád zabraňuji problémům a zjišťuju, kde by mohl nějaký problém nastat. Takže to je určitě další oblast. Určitě hodně velká oblast učení, protože mě učení baví a nechci se z toho stahovat, takže dnes možná budu trochu unavenější, mám za sebou 2 hodinové přednášky, po kterých jsou vždycky hodně emocionálně vybitej, jo? Protože asi do toho dávám moc, nebo já nevím, ale prostě vždycky, když té půl čtvrté jdu do školky pro dceru, tak úplně prostě neumím na nic myslet a nějak to všechno doznívá v hlavě, takže učení a určitě psaní. A hodně rád píšu, ať už nějaký běžný komentáře každodenní, ale i nějaký odbornější nebo ryze odborný texty. Nejsou ani tak typ, který by se soustředoval na články do časopisu, protože politologie až tak podobně jako třeba historiografie není soustředěvaná kolem časopisu, jako spíš kolem sborníku, případně monografií. Takže letos se mě podařilo vydat jednu velkou monografii z oblasti historie, z oblasti církevních dějin a drobnější 120 stránkou studii ke komunálním volbám v roce 2010. V souvislosti s tím zajímám spoustu lidí, když se řekne slovo politologie, sociologie, no historie možná ještě, dejme tomu, a tak spoustu lidí by řeklo, že to je pavěda, rýpal se odsud, já jsem to dobře viděl. Považuji se za vědce? A považuji se za sociálního vědce. To je prostě... Sociální věda je něco jiného, než jsou vědy přírodní. V sociálních vědách můžeš dělat experiment, ale má to hodně omezenou platnost. Pracuje se tam jinýma metodama. Byť samozřejmě máme hodně vlivný proud společenských věd, které jsou takzvaně kvantitativní, které se snaží počítat, měřit a tak dále, ale pořád tam zůstává ta proměnlivost, ta unikátnost prostě každého člověka, každé společnosti, každé obce, města a národní společnosti. A mně se hodně líbí název naší fakulty, která se nejmenuje tak jako v Praze Fakulta sociálních věd, ale jmenuje se Fakulta sociálních studií.
A čím se tak trošku možná řeší takový to opovržení od techniků nebo od přírodních věd, že co to je za vědu, vidím tady citrona, tak co to je za vědu psychologie třeba, ale zůstává tam ta důležitost, prostě ta studia, protože byť si jsem vědom toho, jak problematickou mají společenské vědy nebo ty studie, pozici ve společnosti, trošku oprávněně, ale z velké části neoprávněně, tak jsem přesvědčen o tom, že mají hodně důležité místo. Že pomáhají té společnosti rozumět sama sobě, což vůbec není málo. A ve chvíli, kdy tohle se zanedbává, tak se dostáváme do stavu, v jakým ta společnost je teď. Že je permanentně naštvaná, permanentně rozbouřená a a priori naštvaná, aniž by úplně věděla, proč, a aniž by se to i snažila pochopit. A mám pocit, že účel společenských věd je právě tady v té kultivaci toho povědomí, odpovídání na otázky člověka, společnosti. Ale v souvislosti s tím, bych se chtěl zeptat, že to si myslím, že taky téma těch sociálních věd, jestli vlastně je s tím spojená nějaká odpovědnost vlastně s tou vědou. No, protože vlastně nějakou věc promluváš, popisuješ, vysvětluješ, jestli v souvislosti s tím cítíš nějakou odpovědnost vlastně. Nemůžu mluvit za ostatní. Já osobně ji cítím, netvrdím, že pokaždé prostě stejně intenzivně, nebo že mě to úplně pokaždé docvakne, ale mám tam určitý stupeň pochybnosti a společenské vědy se od těch přírodních liší mimo jiné právě i tím, že mnohem častěji používají ta slůvka pravděpodobně za určitých okolností, předpokládejme, že, tak tam u mě skutečně je jakási ta nejistota, jestli to, o čem mluvím, jestli skutečně teda skutečně tak je nebo není. Takže snažím se vážit tady v tomhle případě slova. Asi bylo zvláštní, kdybychom se k tomu tématu nedostali, blíží se volby, budou se volit zastupitelé v krajích, senátoři. Kdyby si trochu vystoupil z pozice toho objektivního politologa. Určitě teď s tím, jak se tam volí, tak je spojený ten jev, že na mnoha místech třeba prostě nějaký preference komunistická strana. Hodně se tohle to řeší, dokázal bys to nějakým způsobem zreflektovat, jako ani možná ne jako politolog, ale taky scout, jako člověk z té země? No, těžko se mě to odděluje, to kdy mluvím jako politolog, kdy mluvím jako scout, a kdy mluvím jako angažovaný občan a tak. A já se přiznám, že jsem čekal v roce 2010, že pozice komunistů bude ještě mnohem silnější. Protože jestliže se děje ve společnosti to, co se děje, že přicházejí davy lidí o práci, a další spousty jsou znejistěny, a drží se práce zuby nechty, a konec krize prostě, nebo krize tomu, toho, čemu říkáme krize, tak je v nedohlednu. Tak pokud z takovéhle situace nedokáže strana, která je postavena na kritice kapitalistického systému, která teď může říkat, vidíte, my vám to říkáme, že ten kapitalistický systém vede k takovým krizím, byť by neměla pravdu, ale to je prostě další věc, tak pokud z takovéhle situace nedokáže vytlouct 20-25% celku, ne v jednom kraji, prostě ne v Ústí jenom, ale v celku, tak je to známka toho, že ta strana nemá vnitřní sílu, nemá energii, nemá drive. Neznamená to, že by tyhle myšlenky společnosti nerezonovaly, ale pánu zaplať za to, že nenašli ještě pořád ty kulturträgery, prostě, kteří by to dokázali zdvihnout, kteří by dokázali zdvihnout prapor revoluce. Jsem přesvědčen, že kdyby nastoupila podobně vlivná, silná skupina, jako byli Gottwaldovi karlinští kluci ve 20. 30. letech, takže bychom se ještě hodně divili, co by dokázali tady z té společnosti dostat. Protože těch 50, 60, 70% lidí, kteří nejdou k volbám, tak si nedělejme iluze o tom, koho by v případě, že by třeba přišli k volbám, koho by volili. Mohli by to být proudy blízký tady té radikální kritice kapitalistické společnosti. Ale stále méně si myslím, že hrozí nějaké nebezpečí v tomto směru od strany, která se v současnosti jmenuje Komunistická strana Čech a Moravy. Protože jí každoročně ubývá 6 až 7 tisíc členů, což když si podělíte třemi 65 dny v roce, si spočítáte, kolik to je. Zvyšuje se věkový průměr,
absolutně jí klesají počty hlasů už od někdy od roku 2002 až 2004 a evidentně tam není nějaký prostě drive. A teď se dokonce i, když jsem se díval na kandidátky do těch krajských voleb, tak v roce 2000 ta strana dokázala oslovovat velké množství třeba nestraníků, mladých, tehdy třicátníků, těch, kterým teď je 40, 39, 42 let. A ti na těch kandidátkách teď už nejsou. Tam se něco stalo, zřejmě s nástupem Vojtěcha Filipa se ta strana totálně zkonzervativnila, byť je to ve stavu ke komunistům jako hodně špatné slovo, a ztratila jakousi tendenci, šanci oslovovat vlivné proudy mimo sebe a nevidím tam potenciál, byť by třeba se mohlo stát, a to bych rád řekl, že tady v těch volbách získá víc než v těch minulých a že možná někde získá 20%. Ale bude to jakási volba úplně z nouze a ti voliči budou ochotní utíct v příštích volbách k novým věcem veřejným nebo k něčemu takovým. A jakoby jinýma slovama trochu říká, že teda prostě na té extrémní levici vzniká nějaký prostor, který čeká na někoho šikovného, kdo ho prostě zaplní. Někde na pomezí extrémní levice a standardní levice. Prostě umím si představit velmi šikovný mix tady těchto témat sociální spravedlnosti, genderové rovnosti, ekologických témat a tady té radikální kritiky kapitalismu, celého společenského systému, kterému komunisti říkávali buržoazní. Tohle všechno si umím představit, že se z toho namíchá úžasný koktejl, který osloví 25-30%, ale vlivných lidí, ne prostě dědečku, kterým je 70-80 let. Já jsem teď, jak občas bývám, zase ty debaty těch s tím Veselovským, jak se jich ptá na různý věci, co by dělali na tom kraji nebo tak, tak to bylo. Vždycky na konci pokládal otázku, kdo by vlastně teda s těma komunistama šel do té koalice a kdo ne, tak oni všichni řekli se všema, s komunistama ne, sociální demokracie řekla se všema. A pak tady přišlo to slovo na toho komunistu a ten říkal, no až mi to tady vyhraje, tak s náma půjdou všichni. Je, to mi to přišlo tak jako mrazivý. Ale vlastně my, jako mi připadá mrazivý na tom, že my tu historickou zkušenost máme. A máš pocit, že prostě v tomhle tom se máme nějak jako angažovat, prostě zdůrazňovat tu historickou zkušenost, kterou s tím máme, protože z mého pohledu by přišlo vlastně zvláštní po těch 20 letech. Já bych se podíval třeba do očí místo starostovi Jirkovi Navrátilovi, kdyby prostě ty komunisti vlastně tady zase vládli třeba. No to je to, že zrovna v případě komunistů není nebo nemůžeme mít na mysli jenom ten praktický rozměr toho, že se podíváme tak na ten jejich současný program a řekneme, no tak jako no, to je v pohodě a ti lidi prostě nejsou moc ničeho schopni. Tam v jistým smyslu bohužel, možná bohu dík, je důležitý ten rozměr symbolický. Že my vlastně ve chvíli, kdy akceptujeme stranu, která se jmenuje komunistická, tak v tu chvíli akceptujeme ji se vším všudy, s tou minulostí. A je to obrovský symbolický krok, signál směrem k veřejnosti. OK, tak asi to nebylo úplně všechno špatně, teď jsme s nima tady ochotní takhle spolupracovat a ono se to stane. Jo? Ono už se to stalo a bude se to stávat, ale myslím si, že to je špatně. Že nevadilo by mě to v případě, kdyby se to jmenovalo radikálně levicová strana Čech a Moravy, měla úplně stejný program, tak by mě to vadilo mnohem míň. Než ve chvíli, kdy tam je to důležité slovo komunistická. A vím, že to není úplně jako racionálně zdůvodněná pozice, protože konec konců, když mluvíme o symbolech, tak prostě nemluvíme o racionalitě, ale mluvíme o emocionalitě, ale tím spíš. No, to jsou prostě ty podprahové důležité signály, které mají obrovskou sílu a obrovský vliv. Čeká nás brzo ještě jedna volba, na kterou bych se tě chtěl zeptat. Čeká nás volba prezidenta. Máš nějaký vnitřní systém, jak se rozhodneš pro nějakého kandidáta? Máš nějaký takový jako doporučení, prostě, jak by si doporučoval prostě se rozhodnout pro ty kandidáty? Protože to věc, která je vlastně nová, tady nemá tradici. Jak to vůbec hodnotíš, tu věc, že tady bude zavřená? Já jsem se hodně angažoval publicisticky v odmítání přímé volby. Modelu, v jakým je nastavená. V tom, že zůstaly pravomoci. Žádná volba není a priori dobrá nebo špatná, ale stará politologická poučka říká, že způsob volby má odpovídat rozsahu pravomocí. Jednoduše řečeno, má-li někdo hodně pravomocí, má mít přímou legitimaci, má být volen přímo, jestliže má někdo málo pravomocí, má být volen nepřímo. A je to důležitý
teď se nemusí nic stát a dost pravděpodobně se nic nestane a možná ani v příštím období. Ale představte si situaci skutečně vyhrocené předvolební kampaně. Prezidentské. Co už dnes prezidenční kandidáti slibují? Zatočím s korupcí, zlepším ekonomickou situaci, zasadím se o snížení nezaměstnanosti a tak dále, a tak dále. Na co ten prezident bude mít vliv? Vůbec na nic. Jo, bude si vyžadávat nějaké zprávy od BISky, co se týče jako korupce nebo takovýchhle věcí, ale konkrétně neudělá nic, protože ty pravomoci nemá. A ve chvíli, kdy bude vyhrocená předvolební kampaň, v níž všichni budou slibovat všechno všem, z takové kampaně vzejde silný kandidát, který bude zvolený, bude obrovská mobilizace společnosti, něco, co jsme prožili před 4 roky. Jo? Na to si vzpomeňme. Před 4 roky v krajských volbách byla ta oranžová tsunami, která vynesla nahoru sociální demokraty v krajích pod tím slibem zrušení zdravotnických poplatků, referendum vládě a tak dále. Co se stalo po volbách? Nic. Protože kraje na to neměly sebemenší vliv. Obrovsky zmobilizovaná společnost, která si neprošla tou katarzí toho splnění slibu, nebo prostě nějakého začátku, jakože se něco začalo dít. Ta společnost vlastně se začala chovat úplně iracionálně a nakonec z toho vyšly vlastně ty volby 2010, které vynesly nahoru úplně prostě nějaký divný prostě struktury, strany a tak dále. Protože se přepálil ten rok 2008 a přepálil se s tím, že nemohla přijít ta katarze. No a teď si představme, že se to stejně stane u toho prezidenta, že takhle vyjde nahoru velmi silný prezident, který bude chtít začít plnit sliby, ale nebude k tomu mít pravomoci, bude proti němu jinak postavená vláda, což se velmi pravděpodobně stane, protože zase jakoby politologické zjištění je, že to uprostřed vládního cyklu, uprostřed té volební periody většinou vyhrávají opoziční strany v nejrůznějších jako jiných typech voleb, takže tady budeme mít proti sobě prezidenta z jiného tábora, než je vláda, který ale bude chtít něco dělat a nebude moct, ta vláda mu bude bránit a v tom politickém systému bude tak obrovský napětí, že to bude prostě způsobovat problémy. A může dojít, a netvrdím prostě, ke krachu a tak dále, no ale Jižní Amerika si tady tímhle prošla mnohokrát. Tady vyhrocenými a předvolebními kampaněmi, nemožnosti plnit sliby, Bůh převrat. U nás ten převrat zaplať pánbůh nemá kdo udělat, jinak už by dávno byl. Tak určitě to, co ty říkáš, taky souvisí samozřejmě s tím, kdo bude zvolen. Že jo? Co říkáš na ten současný výběr kandidátu na hlavu státu vlastně? Tak čekal jsem, že to bude ještě horší, ale... Koho jsi čekal třeba ještě? Kdo ti chybí v seznamu? Chybí mě v seznamu vlivní umělci popkultury. Nějaký fakt, jako, a teď neříkám Karel Gott, ale nějaký někdo typu Jirka Pomejo. Jo? Nebo nějaký vlivnej herec typu Vojta Dyk, který zaplet pávo ještě kandidovat nemůže, protože je 40. Ale někoho takového jsem čekal a proto říkám, že jsem to čekal ještě horší. Když se budu rozhodovat a budu se rozhodovat, protože jsem u žádných voleb nechyběl nikdy, tak se budu rozhodovat tak, že si budu vybírat mezi politicky profilovanými kandidáty, kteří něco v politice předvedli. Jo? Tím netvrdím, že nutně museli být předsedy vlády nebo ministry, ale kteří třeba mají za sebou aspoň nějakou vlivnou poslaneckou zkušenost a tak dále. A kteří se politicky vyprofilovali, kteří zastávají politické názory a umím si dokonce představit, že se rozhodnu, kdybych byl levicový volič pro pravicového kandidáta na prezidenta anebo naopak. Jo? Jenom proto, že v tuhle chvíli jde i u té prezidentské volby o ten střed toho politika a nepolitika. Máš pocit, že z kauzní hodnoty je něco, co se v politice dá uplatnit? Myslím si, že jo. Nechci být jako nějaký mravokárce nebo idealista, ale jsem přesvědčen, že hodnoty služby společnosti, služby ostatním a hodnoty férovosti, a osobní čestnosti, osobní integrity mají v politice místo a nenechal bych si vnutit tu hru na to, že kdokoliv je v politice, tak automaticky prostě mu tohle chybí. Znám, nechci říct moc, ale znám prostě politiky, kteří si tohle dokázali i v té nejvyšší politice udržet. Byť se to nemusí jakoby zvenčí jevit a byť můžeme třeba někdy nějaký kompromis označit za
jakýsi selhání prostě nebo nedodržení slibu. Na druhou stranu, politika je soutěž zájmu. A jestliže chceme tu společnost někam pohnout, tak prostě musí docházet ke kompromisu těch zájmů. A sám jsem jako obecní zastupitel, jsem tam musel na nějaký kompromis přistoupit, kdybych prostě o jedné věci, o které jsem nebyl 100% přesvědčen, nehlasoval, tak by nepodpořili ti další tu věc, kterou, o které jsem byl pevně přesvědčen, že za to stojí. A kdybychom zůstali vzájemně zabetonovaní na těch svých pozicích, tak nedojdeme prostě nikam. Takže na to bych upozornil, že ne každý kompromis je nutně špatný. Odstraníme-li z politiky kompromisy, tak se nikam nepohneme, ta politika se sesype. A jestliže někdo slibuje v předvolební kampani a nebo konec konců i ve skautských orgánech a tak dál, že bude nekompromisně hájit to svoje jediné správné stanovisko, tak je to špatně. My jsme společnost, která má rozdílné zájmy, má plurální ty zájmy a potřebují se mezi sebou dohodnout. Ty tedy nejsi politolog, se historik, uplatníš ty ve své profesi skautskou výchovu svojí? To zcela jistě. Já často o tom mluvím na vůdcovských, čekatelských lesních kurzech, který vedu, že scouting je hodně zajímavý tím, kromě celé řady dalších oblastí, ke kterým se ještě možná dostaneme, ale je hodně zajímavý tím, že dává příležitost vyrůstat vůdcům, názorovým lídrům, a nejenom názorovým, ale i skutečně těm organizačním. Kde jinde, než ve skautu, se vám podaří, že v ideálním případě ve 14 letech najednou dostanete družinu 6 kluků, voholek, a ty musíte nějakým způsobem zvládnout. V 18 letech řídíte schůzku oddílové rady. Musíte nějak připravit, strukturovat program, snažit se nacházet právě ty kompromisy. Pak nějakým třeba ve 22 letech se stanete vůdcem střediska a posouvá se to ještě někam víc. Najednou vy skončíte vysokou školu, dostanete se do práce a v 25, ve 30 letech se dostanete na vedoucí pozici a vy to všechno už umíte. Vy umíte motivovat lidi bez peněz. Vy umíte vytvářet ty kompromisy. Vy umíte rozdělovat práci. Vy si umíte pohlídat to, aby se tamhle někdo prostě neschovával a nevezl. Jaký to je obrovský rozdíl oproti lidem, kteří něčím takovým neprošli a ve 30 se na tu vedoucí pozici dostanou a vidíte na nich, jak se v tom topí. A já to pozoruju ve svým okolí. Jo? Najednou někdo vyskočí, 35 se stane prodekanem nebo vedoucím katedry nebo něčím takovým, nemá za sebou tuhle zkušenost a je to úplně prostě tristní, on v tom plave. Skauti, tohle je obrovská devíza, kterou nedoceňujeme a nemyslím si, že je náhodou, že tolik skautů, byť třeba už neaktivních, ale kteří skautskou výchovu prošli, tady na těchto vedoucích postech je, protože jsou k tomu nenásilně, ale cíleně vedení. Takže minimálně v tomhle mě ta skautská výchova neskutečným způsobem pomohla. A co vnímám třeba v okolí skrze, protože já Brno moc nevnímám skautsky, já žiju skautsky u nás na severu, tak vnímám ten okres Šumperk a vím, že začíná být problém s tou věkovou kategorií rádců, respektive zástupců vůdců. Tam je teď nejslabší prostě, tam jsou ty nejslabší populační ročníky a myslím si, že se skutečně dostaneme do situace během 3-4 let. V Ludově jsme si to u divčího oddílu právě teď jakoby prožili a museli jsme na to nějak reagovat, že nebude tady to základní vedení. Bude třeba ten jeden, dva vůdci oddílu nebo jeden zástupce, ale budou chybět ti lidi na tu černou práci a u toho vedení. A to si myslím, že je teď jakoby úplně klíčová otázka, kterou ale nemůže řešit junák jako celek, kterou musí řešit každý středisko a každý oddíl úplně individuálně. A prosím, jestli můžete, tak vydržte. Prostě za každou cenu prostě vydržte, udržte ty družiny a oddíly, překleňte 3-4 roky a pak už zase bude líp, protože už dorostou právě tady tyhle silné ročníky. Pak přijde zase ten pokles, ale prostě jestliže se teď vydrží, tak to může být prostě záchrana na dalších 15, možná 20 let. A velmi dobře vnímám, ve městě to je asi jinak, ale na té vesnici, tam, kde zanikne družina, tam, kde zanikne oddíl, tak se strašně špatně obnovuje.
Zatímco tam, kde přežívá byť v nějakým úplně minimálním provozu, minimálním režimu, tak je mnohem snadnější tím, že přijde jeden schopný člověk to znovu nakopnout, oživit, prostě rozběhnout, než zakládat něco úplně nového. Takže budou těžký časy. Teď budou Junáka čekat tady v tomto smyslu těžký časy, protože budou zástupy dětí, které se budou tlačit do oddílu. Vím, že v Brně řada oddílů má pořadníky, protože nemají ty lidi na to vedení. Budou se tlačit do oddílu, my budeme vidět, že tam ty děti máme, to, co jsme si teď prožívali, tak jak říkám, v Bludově, ale nebudeme mít ty lidi na to vedení. Co scouting může dělat a musí dělat, tak je to, co dělal od začátku. On má vychovávat dobrý lidi. Jestliže tohle bude dělat, tak bude plnit svou roli, i když v médiích bude nebo nebude. A on nemá vychovávat dobrý lidi proto, aby byli skauti někde na radnici, kteří nám přihrajou pak nějaký grant, ale on má vychovávat dobrý lidi proto, že na radnici potom bude člověk, který bude rozhodovat zodpovědně, férově, který prostě bude dobrý člověk. Tohle je hlavní poslání skautingu a já jsem o tom psal před rokem nebo kdy v Lidovkách i tu úvahu o jakési trošku elitnosti skautingu, i když tam prostě to je hodně těžký, ale mám pocit, že taky je úloha skautingu v tom vychovávat ty společenské elity. A když si se mu to dařilo? Je skauting pro všechny nebo jenom pro někoho? Skauting je určitě pro všechny, ale ne všichni v něm vydrží. A zase v rámci té tolerance si úplně plně respektuju oddíly, které dělají program Scouting pro všechny, kteří tam zavádějí prostě ty nejrůznější nízkoprahové věci a tak dále. Přesto si ale myslím, že tohle umí mnohem líp dělat třeba Salesiáni. Práci s tímhle typem dětí, protože ta není, s něma nemůžete úplně prostě dělat skautský program. A že scouting je přece jenom jako něčím náročnějším. A díky tomu prostě asi v té minulosti vychoval vlivné elity, dal jim nějaký základ, a nejenom politický, ale prostě společenský, vědecký, z šéfů Akademie věd, po listopadu se kromě jednoho, který to prostě z věkových důvodů nemohl stihnout, všichni hlásili, přímo aktivně hlásili k tomu, že jsou odchovanci skautingu. Tohle je velký poslání a myslím si, že ho plníme. Já nejsem úplně skeptický v tom, že to je pryč. Jo? Před chvílí jsem o tom mluvil, kde všude jsou lidi odchovaní skautingem. Ale neměli bychom na to rezignovat, samozřejmě, znovu říkám, mějme i nízkoprahový oddíl a tak dál, ale ten hlavní proud skautingu by měl být orientovaný na to, že vychovává dobrý lidi. A teď je tady ta otázka, a co bylo dřív, jestli vejce nebo slepice, a o které jsem s bratrem Sirem Olomouckým a naším instruktorem prodebatoval hodiny, jestli scouting vychovává dobrý lidi, anebo jestli scouting přitahuje dobrý lidi. Jo. A to já prostě nevím. A když si přečtete Foglarovky, tak si všimnete, že tam je takový trošku mix toho, že tam je příklad toho, že podunáckou vlajkou v 90. se pokračuje, příklad Mirka, který tam přijde vlastně úplně s nečestnýma úmyslama, ale ten oddíl z něj udělá jako něco lepšího, přesto si ale spíš myslím, že ten základ je v tom, že už přitahujeme jakýsi předpřipravený lidi. Že tam většinou právě ty skupiny pro nízkoprahový nějaký centra spíš nepřijdou, ale to je to pro nás, toho bychom si měli být vědomi a s tím pracovat. Abychom lidi, kteří k nám přijdou na úrovni 5, byli schopni posunout na úroveň 10. S těm volebním preferencím, jak říkal, že tam vidíš nějaký 25%, 30%, řekněme, prostor pro nějaký ten extremismus. Když bych se vrátil třeba k projektu studentské volby, který proběhl za naprostého nezájmu médií začátkem září, a spočítám dělnickou stranu sociální spravedlnosti, Piráty a komunisti, tak jsou na těch 25%, čili jakoby v mládeži ten prostor prostě volit tady nějaký z této strany tady je. Jestli tam je nějaká úloha scoutingu? No, já jsem to zaznamenal, byl bych k tomu taky trošku opatrný, protože jednak to probíhalo velmi zvláštně na těch středních školách, probíhalo to hned v
prvním týdnu výuky bez nějaké přípravy, která ale měla být podle toho projektu, byl projekt Člověka v tísni. To se evidentně na řadě škol nepodařilo. A navíc tam velmi výrazně převážily střední učiliště a průmyslovky. Mám pocit, že kdyby tam byly gymnázia, ne, že by to bylo úplně jiný, ale že bychom se možná nebavili o 25%, ale o 20%. Asi taky by tam byli ti piráti, dost možná by tam byli nějací ti neonacisti a tak dál. A nevím úplně, do jaké míry to od Leckoho mohla být recese. Uvidíme prostě, co to bude. Taky jsem v 16, 17, 18 letech prostě přemýšlel asi jinak, než přemýšlím teď. Ne politicky, ale tady v tom, ať je sranda. No a mával jsem na sebe do vyplé televize ve třídě, že aha, já jsem v televizi. Jo? Umím si představit, že to od řady studentů mohl být tady v tomhle trošku hec. Nicméně to, že mládí jako takový má blíž k extremismu, je úplně jasný. A v tomhle smyslu mě přijdou neúplně šťastné snahy některých stran snížit hranici volební účasti na 16 let. Což ale mimochodem prostě v Německu, v komunálních volbách, v kterých zemích je, je to už v Rakousku a dost možná, že tenhle trend, tak jako je normální volit si prezidenta přímo, tak přece to je móda, tak jako dost možná, že tady tahle móda s 16-letýma voličema dorazí k nám, ale asi bych z toho nevyvozoval nějaký úplně supersilný závěry a jasně, scouting tam má místo. Je smutný, jestliže naši odchovanci, kteří prošli tím oddílem nějakou trošku systematičtější výchovou, tak nakonec po téhle výchově jsou schopni třeba volit neonacisty nebo komunisty. A nicméně stávat by se to nemělo, ale zase tady není žádný generální návod. Tohle je prostě práce oddílových vůdců, aby prostě s tím něco uměli. A asi se s tím nedá nic dělat moc ve 12-13 letech, ale a ve chvíli, kdy ti ten člověk odejde z oddílu ve 13. a 14., tak ho prostě neovlivníš v téhle oblasti, protože se s ním prostě o takových věcech nebavíš a nebaví se spolu s ostatníma tady o těch věcech. To už prostě v tom roverském věku na to ten prostor já ten by se promrhat neměl. Děkujem. A další otázka. Akonu Brno. Ty jsi zmínil ten týden neklidu a z toho, jak jsi o tom mluvil, jsem pochopil, že s tím úplně nesympatizoval. Co ti vadí na postupu studentů a zároveň co by ti vadilo na postupu vlády a případně jak ty bys viděl tu školskou reformu? To je moc otázek. Já jsem tomu měl rezervovaný postoj určitě. Nemyslím si, že ta forma byla šťastná, byť ale zase respektu ten odpor. Osobně si myslím, že vysoké školy potřebují jasnou reformu. Nesouhlasil jsem úplně se všema těma návrhama, který ministerstvo předložilo. Úplně se mi třeba nelíbí ten systém těch funkčních míst docentů a profesorů, tak jak on nebyl domyšlený. Jo? Ani v tom návrhu to prostě nebylo úplně jasný, jak to bude. Nicméně nějaké rozdělení vysokých škol podle kvality, ke kterému stejně teď víceméně potichu dochází, tak si myslím, že je důležitý, je na místě. Ale co mě vadilo na tom týdnu studentských nepokojů, bylo to, že velká část studentů protestovala, aniž pořádně věděla proti čemu. A že se spolu s tím skutečně svezly tady ty radikální extremistické skupiny. To se prostě ví, že to zezadu organizovali anarchisti. No, nebo jeden z vlivných proudů prostě byly anarchistické skupiny, které samozřejmě toho využili jako jakési vítané příležitosti prosazení mnohem širších a jiných cílů. Takže to mě na tom vadilo, že celá řada těch studentů, a zase logicky, ve chvíli, kdy vznikne tahle DAUVA, psychóza, dostanete děkanský nebo rektorský volno dokonce, proti tomu jsem jako ostře protestoval, psal jsem rektorovi, že s tím jako zásadně nesouhlasím, a to bylo to jediné, co jsem mohl udělat, a tak je jasný, že se s tím takhle svezou, jo, a že budou mít pocit, ano, teď jsem součástí něčeho širšího, a teď máme sílu a tak se připojíte ke skandování hesla, který byste možná sám jako vůbec sami neřekli. Sirka ze Zlína, když si teďka mluvil, že jesenická lesní škola přitahuje lidi, kteří jako působí u oddílu a ustředí se, tak mě zajímal tvůj názor na to, jak se to stane, že člověk jako překročí tu hranici toho střediska
a začne se zajímat o ten svůj okres, o kraj, o nějaké věci, co jdou na ústředí. Je to tím člověkem, nebo je to tím, že k tomu byl vedený? Já bych to otázku ještě rozšířil o to, jestli se ve Svináku děje taky nějaká politika vlastně. Tak asi se děje, ne nutně jakoby vším prolíná, a asi se děje v určitých kruzích a personálních, možná trošku místních. Někde se řeší ty politické skautské věci víc, a někde míň, někoho to nechává úplně chladným, takže chladným, to se děje. A co se týče tady téhle otázky, určitě tam je trošku nutný to osobní nastavení, ale vím, že prostě fungují kurzy, které k tomu vyloženě, asi ne úplně cíleně programově, ale tím svým samotným působením prostě toho člověka postrčí, že mu dají důvěru, jasně, ty jsi potřeba v odboru pro vlčata, ty jsi potřeba v redakční radě skauta Junáka, ty jsi potřeba tady pro tým na organizování obroku. To bych ale trošku oddělil tady tu úplně ústřední úroveň od třeba té okresní úrovně. Tam mnohem spíš vyrůstá právě z té oddílové a střediskové činnosti a neznám úplně moc lidí, kteří by byli super aktivní na okrese, aniž by za sebou měli osobní zkušenost toho přinejmenším zástupce vedoucího, spíš vůdce oddílu a činnosti na středisku. A takže tyhle bych řekl, že spolu souvisí. No a ta krajská úroveň, ta je prostě nejproblematičtější v celé republice. Jako moc neznám fungujících krajů a popravdě řečeno mě to ani nějak jako nepálí, že tady tahle úroveň nefunguje. Pro mě prostě jsou skutečně klíčový oddíly střediska a okresy. Okres jako přirozené místo ještě relativně známý pro ty zúčastněny. Nenechme si vzít tu jednoduchost. Před časem jsme to řešili na lesní škole, kdy jsme pomalu začínali sklouzávat k tomu, že kde kdo chtěl už nějaký PowerPointový prezentace a tak dál, ale my jsme v lese. A my máme prostě přednášet co nejjednodušeji a nemusíme tam mít tu elektriku prostě dotaženou na každou druhou přednášku. Ať tam je, jsem tam, když je potřeba, ať se využije, ale i na těch táborech snažíme se to dělat co nejjednodušeji. To je jeden z těch skautských pramenů. Zpátky k přírodě, zpátky k jednoduchosti. Jo, naučme se víc málem, naučme se, jak můžeme si přivíst do stanu peřinu. A proč bychom ji tam měli? Jo, a vozili si ji tam. Táta Pleiner, když ještě nebyl táta, byl nějaký, tenkrát ještě ani ne náčelník, ale zpravodaj pro výchovu skautu, tak kritizoval v roce 1938 v článku ve skautském vůdci, že projížděl tábory a že tam viděl hrozný věci. Maminky v kuchyni, peřiny ve stanech a tak dál. No. Rok 1938. A kritizoval to proto a říkal více primitivismu. To je můj postoj tady k těm věcem. Nebraňme se jim, ale nenechme, aby nás přehltili a aby nám vzali prostě tu úžasnou schopnost, pocit, že se umíme sami o sebe postarat s nožem v kapse a se sírkama. Ty jsi zmínil některé věci, které tě nepohrušují. Některé jsou ty věci, které tě vlastně teda pohrušují. Máš nějaké takové prostě věci, na které se opravdu teda nemůžeš koukat? Jako, že by tě opravdu pohoršilo? Bez skautu? No. Tak už jsem mluvil o nedokonalé krojové kázni. A i když to prostě na kameru zopakovat ještě. I když to zní jako strašně směšně, tak já mám pocit, že ten kroj má smysl ve chvíli, kdy je pěkný. Kdy prostě z toho je ten estetický zážitek. Kdy prostě, a nemusí být všichni podkolenky, ale když mají kraťasy nebo sukně, které mají plus minus podobnou barvu, pokud možno nejsou třeba jedny modrý, jedny hnědý, jedny strakatý, k tomu ta košile, která prostě má střih takový, že patří, tahle košile patří do kalhot nebo do sukně, to mi nikdo nevysvětlí, když vím, že jsou košile, které se tak nenosí. A k tomu je třeba ta pokrývka hlavy. A to je prostě pěkný kroj a vy máte pocit pěkného zážitku, pěkného společenství. Že buď nosme, prosím, kroj takhle, anebo nenosme. To je to, co mě to nevadí, když prostě budete, nebo budeme na táboře úplně bez kroje, tak přijdeme o něco. Ale mám pocit, že to je vlastně úplně na stejné úrovni, jak když pak vidím nějaký fotky z tábora, kde se stojí na nástupu v červených gumákách, a v teplákách, vytahaná krojová košile, která je o ty 4 čísla větší, aby do toho to dítě dorostlo a vypadá to úplně prostě hrozně. Tak to nedělejme.
nedělejme takovéhle zbytečné věci. Takže to mě pohoršuje. Já nevím, mě zase asi tak moc věcí nepohoršuje. Já jsem hodně smířlivý, umím se smířit s ledasčím. Byť mám svoje představy, ale nevím, jestli mě něco... Asi mě, možná mě pohoršují takový ty věci, které jsme tady naťukli, takový ty hodně násilný jakoby snahy něco měnit. Teď hned, prostě teď to změňme. Já v tomhle jsem mnohem víc evolucionista, který vlastně věří v nějaký postupný vývoj a v to, že přežije to, co má přežít a to, co je zdravý a to, co je silný. A těm násilným změnám zhora i jako politolog prostě nevěřím, protože vím, že mnohdy přinášejí, že ty cesty do pekel bývají dlážděny těmi nejlepšími úmysly. Měl otázku k nevstavu demokracie a scouting. Hodně se v souvislosti s těma slova mluvilo o tom, jak scouting napomáhal vývojem demokracie. Mě zajímalo, jak se má výchova v demokracii ve scoutingu s takovým tím dnes už ne tak úplně zdůrazněným vůdcovským principem, to je jedna část. Potom druhá, ty jsi tady zmiňoval o tom, že v Rakousku, Německu, v některých komunálních volbách mají možnost volit 16-letý. Já jsem čet někde zase z německých skautů, že tam v souvislosti s takovým tím rozvojem tý participace dětí a mládeže zavádějí to, že děti nějakým způsobem spolu rozhodují na té střediskové úrovni. Tak jak si ty díváš na to? No, asi zase nebudu úplně nejpopulárnější, ale mně se tady tyhle věci úplně jako nelíbí. Samozřejmě je něco jiného, jak budeme ty děti chápat, něco jiného jsou ti 15-16 letí, kteří už rácují a fakticky prostě v řadě středisek už teď jsou leckde přizvávání na střediskové rady a mají svoje plnohodnotné místo v oddílových radách a tak dál, ale nějaká jako cílená, nucená prostě participace, že teď budeme vytvářet, a myslím, že to i náš organizační řád v tuhle chvíli umožňuje nějaký sněmy mladších členů junáka, který pak mají nějaké zastoupení na normálním sněmu. Tomuhle moc nevěřím. Spíš zase jakési té přirozené cestě. A k té první otázce, my jsme si nechali trošku ten vůdcovský princip zvulgarizovat, ale ve scoutingu nebyl vůdcovský princip chápán jako tak, že tady je vůdce a toho všichni ostatní poslouchají. Pamatuju si z kolegia, na kterým jsem byl v roce 99, že jedno z denních hesel, který od té doby mám v deníku a občas ho používám na svých lesních kurzech a školách, bylo: vůdce se zřídka rozhoduje sám. Jeho bratři dobře znají cestu k poradní skále. Zdroj: artikule vůdcovské z roku 1922. Tohle bylo a je vnímání skautského vůdce. Toho, ne který je pánem bohem pro všechny ostatní, ale který je jakýmsi svorníkem, tím tou konečnou autoritou, která rozhodne, a ta prostě je ve společnosti potřeba, v jakékoliv společnosti. A takže tohle je ta jedna jakási odpověď dílčí a druhá vztažená k té demokracii. My často máme pocit, a tady by možná mnohem líp mohli odpovědět právě už ti, kteří jsem teď zkoušel v sobotu na vůdcovském kurzu, protože zrovna na tohle jsme se ptali, tam je v nějaké té kompetenci, scouting a demokracie, nebo něco takového. A my často máme tendenci zúžit demokracii jenom na hlasování a na možnost hlasovat a ovlivnit. Ale to není celá demokracie. Demokracie je mimo jiné o odpovědném vztahu vedoucích a dětí. Nebo vedoucích a nebo těch lídrů a občanů. A v tomhle si myslím, že scouting dělá obrovský moc, protože na dobrým scoutském táboře, v dobrým oddíle, není vůdce nad, ale je jeden z nich, stejně tak jako rádcové. Takže jdou na rozcvičky, škrábou brambory prostě spolu s ostatními, vztahují se na ně obdobné pravidla, tak jako na ostatní. A vlastně děti mají tendenci poznávat a jsou vychovávány v tom, že být vůdcem, být ve vedení, neznamená být oddělenou kastou, která má zvláštní privilegia. A jestli dnes na naší demokracii lidem něco vadí, tak je to právě tady tohle, že se ta politická elita částečně separuje, že pro ní, že jí je dovoleno něco jiného, co občanům dovoleno není. A jestli
Kauting vychová aspoň pár prostě budoucích politiků nebo lidí, kteří na to budou mít vliv, kteří to budou pojímat jinak, kteří se nebudou chtít stát politiky proto, aby pro ně začaly platit jiná pravidla, aby se dostali do té vyšší úrovně, protože tak je to strašně moc. A to si myslím, že je takový hodně nedoceňovaný výsledek a výstup skautingu. Skutečně jakási sice stěna, ale přece jenom symbolická, skleněná a možná snadno prostupná mezi v uvozovkách ovládanými a vedoucími. To té demokracii hodně patří. Děkujeme za tu odpověď. Poslední otázku si teda dovolím položit já, protože my vždycky pokládáme každému tomu našemu hostovi a já si vlastně položit trochu bojím. No. Takže že tě popudím. My se vždycky ptáme, jaký by měl být podle tebe scouting za 10 let. No, ty jsi tady vlastně několikrát odpověděl. Spíš teda možná teda tomu refilu, tak co by si popřál tomu scoutingu na už 10 let? Už jsem o řadě věcí mluvil a já bych mu přál, aby si uvědomoval, proč tady je, aby to dělal a aby se cíleně nezbavoval věcí, které ho činí unikátním a chutným. To všechno, o čem jsem mluvil a nemám o scouting strach a mám pocit, že má svůj úkol, má svoje místo a má strašně moc nadšených, zapálených, mladých lidí, kteří ho berou vážně. Kteří ho neberou jako něco, s čím se náhodou v životě potkali a co kolem nich tak prošlo, ale berou scouting jako něco, co je formuje a sformovalo. Jsou mu vděční, jsou mu zavázaní a vrací to zpátky. A to je podle mě něco úplně úžasného, obrovská devíza, a proto nemám o scouting obavy, když vidím ty nadšený mladý vůdkyně a vůdce a na těch našich lesních kurzech, na jiných lesních školách, tak prostě fakt nemám scouting strach. Ale musíme, staří skauti, takoví ti hodně zbožní skauti říkali, i za scouting se musíme modlit. Tak jako se modlíváme za rodinu a jako se modlíme za úspěch v práci, tak i za scouting jako takový se musíme modlit. Takže kdo se modlíte, tak vzpomeňte občas. Nejenom na oddíl a středisko, ale na scouting. Potřebuje to. Děkuji, to taková hezká tečka. Děkujeme vám všem, že jste dneska přišli, že jste tady udělali skvělou atmosféru tady v Brně. My se sem pokusíme v co nejbližší době zase vrátit, jak jen to půjde. V tuhle chvíli už vás můžu pozvat na další díl v tom našem cyklu Skautská vize, který se tentokrát odehraje tady v Praze, takže si můžete udělat výlet. Bude to na konci října, tuším, že 30. října. Naším dalším hostem bude pan poslanec Farský, starosta Semil, velký scout. Budeme se s ním povídat na různá témata. Pokud by vás zajímalo cokoliv v projektu Skautské století, tak všechno najdete na www.skautskestoletí.cz nebo na našem Facebooku, napište nám adresu skautskestoletí@scout.cz. Takhle tam pode mnou pojede ten titulek, až to dělo se stříhá. Záznam dnešního večera uvidíte na našem YouTube kanálu, kam se určitě přihlašte a staňte se odběrateli. Tímto zdravím všechny, kdo se na nás teď dívají. A mějte se krásně, doufám, že se zase příště uvidíme. Mějte se hezky.